Ahoj, prosečnice, jmenuji se Markéta Cibulková a chci vám dát úkol. Z přírodních materiálů si udělejte nějaký takovýhle vozidlo, nebo to může být třeba auto, a udělejte si trať 5 metrů dlouhou. To je jedna podmínka. A druhá podmínka, musí tam být minimálně 5 překážek. Já jich tam, kde mám taky 5. 1, 2, 3, 4, 5. Martina Cibulková mi ukáže, jak to projede. Tak. Nejdřív dělám druhou, třetí kladinu a dostává se do cíle a vyhrála pro televizi Prima Markéta a Martina Cibulkovi.